Zdravím vás. Již vás nebaví zdvíhat černé těžké činky? A chcete mít tak velké tvrdé svaly na rukou? Nechoďte do posilky, neberte žádné léky, nepracujte, ale masturbujte. Za jakékoliv újmy na zdraví neručíme. Pokud se cítíte sami nebo vás bolí ruka, volejte ještě dnes na telefonní číslo 113. Rádi pomůžeme. Vedlejší účinky, smrtivý čerpání, bolest ruky, sucho v puse a ejakulace vaty.